Vítám vás všechny u dalšího videa. Jak určitě víte a jak jste určitě zvyklí, tak v mých videích nejsou intra. Jenže v poslední době hodně přemýšlím a říkám si, celý roky jsem intra používal. Teďka intro nepoužívám, je to dobrý, je to rychlý, ale zároveň si myslím, že to intro je takový dobrý transition mezi uvítáním videa a mezi samotným videem. A mě by zajímalo, jestli preferujete videa s intrem anebo bez intra. Nahoře vám vyskočila anketa, tak mi můžete zahlasovat. A teďka vám pustím 5 inter, který jsem dřív používal. Možná mezi nimi najdete nějaký, který se vám bude líbit. A pokud jo, tak mi to napište dolů do komentářů jako 1, 2, 3, 4 anebo 5. Taková moje myšlenka na začátek. Vítám vás ještě jednou u dnešního videa. Teď byl právě ten moment, kdy to intro mohlo zahrát, a nebo naopak nemuselo a nemuselo se tady ničím zdržovat a mohlo se rovnou jet, tak jak to bylo doteď. Nevím, sakra. Vítám vás teda u dalšího videa. Dneska tady máme video, ve kterém budu hrát RoboRumble. Přesně před videem jsem si už jeden RoboRumble zapl za těch 20 tiketů a řekl jsem si, že je to škoda. Mám tady nějaký tikety, tak je chci použít. Pokud jich bude málo, tak případně ještě přikoupím. Sbírám totiž posledních pár čestek do velkého openingu, který uvidíte v příštím videu. A pokud bude čas, tak si ještě dáme pár her s Coltem, protože dnešní RoboRumble pojedeme s Coltem. Chtěl bych neskutečně poděkovat za podporu, kterou jste projevili u minulých videí. Vy víte, že si ze všeho dělám prdel. Vy víte, že si umyslně říkám vždycky o málo lajků, ale dneska, jelikož jste u minulého videa dali přes 6000 lajků, jenom asi proto, že jsem si tam řekl o 100 lajků. Dneska bych vás chtěl poprosit o 7000 lajků a jsem neskutečně zvědavý, jestli to dáte. To like tlačítko tam je a já budu hrozně rád, když to zmáčkneš. Samozřejmě, pokud ještě nemáš, můžeš mi přihlásit odběr, zakoupit můj merch, který mám alespoň tady náramek. Jsem si jistý, že to všechno znáš, nemusím mi to už ani ukazovat. To je z tohohle nekonečně dlouhého úvodu všechno, jdeme se konečně vrhnout do dnešního videa. Na Coltovi mám tenhle ten skin, který stál asi 30 gemů, jelikož se mi hodně líbil. Už mám koupený delší dobu, s tím, že mám koupený ještě jeden skin, o kterém nevíte, ale o tom až někdy příště, o tom až nějakým jiným videu, můžete tipovat, který to je. Mám našetřených 108 čestek, věřím, že po pár hrách v RoboRumble ještě dost. A jelikož mám těch event ticketů jenom 20, tak to vidím na dvě hry po 10 a případně pokud bude ještě teda čas, tak přikoupím ještě za těch 30 gemů, i když se mi do toho úplně nechce, protože 30 gemů je přece jenom hodně, ale jdeme na to. Jsem si 100% jistý, že víte, jak RoboRumble funguje. Je skvělý, že mám jako spoluhráče Pem, protože Pem vždycky může posadit tu healovací turetu a ta je fakt hrozně, ale hrozně důležitá, když hrajete zrovna RoboRumble. Co jsem to řekl? RoboRumble? Basically Robor... Ježiši. Proč jsem na Wi-Fině? Proč to dělám? Ještě že jsem se všim tak brzo, oni ty první kola zvládnou beze mě, ale to je fakt nějaká, to je nemoc tohle. Skleróza, Alzheimer, já nevím. Dobrý, jsem tu, teď to pojede normálně, snad už. RoboRumble funguje tak, že musíte přežít co nejdelší dobu v tomhle bojovém prostředí. Ze všech stran na vás útočí roboti. Panují se tady, myslím, že 3 druhy robotů. To jsou roboti s boxerskýma rukavicama, jako jsou tadyhle ty. A pak to jsou roboti s pistolema, ty můžete vidět teďka dole. A potom tady lezou ještě takový zvláštní roboti, takový, já nevím ani, co mi to připomíná, to si ukážeme za chvilku. A potom čtvrtý, jo, speciální druh, teda je velký robot, který se tady objevuje každých 7 kol. Protože vlastně celá tadyhle ta hra se dělí na kola. Každých pár vteřin naskakuje nový kolo. Každý násobek, vlastně každý 7. kolo je velký robot. Což teďka jsme měli wave 7, takže přišel velký robot, teď jsme ve wave 8, tak tam už nepřišel. A tohle je ten třetí druh divných robotů, o kterých jsem mluvil, vůbec nevím, jak je pojmenovat. Každopádně, jelikož už jsme ve wave 8, tak už začal líst fialový, takový jakože naštvanější roboti. A než jsem to všechno dořekl, už tady máme wave 9, jo. Tady to fakt hrozně rychle naskakuje. A mám pocit, že když přežijete 4 minuty, nebo minimálně mě se běžně povede přežít přes 4 minuty, tak už to bere jako úspěšná hra a dostanete za to parádní odměnu. S tím, že ne, robot už nám jde tady po trezoru, což je asi jako základ, který jsem zapomněl říct. Základem vlastně téhle hry je hlídat svůj save, roboti ho prostě nesmí zničit. Už tady přežívám 2 minuty 30 vteřin, což si myslím, že je vlastně, co si o tom mám myslet, je to úplně nic, jo. Potřebujeme alespoň ty 4 minuty, aby jsme byli dobře odměněni. Máme wave 13, což znamená, že v příští vlně, příštím wave,
už přijde velký robot, takže na to bych si chtěl našetřit super abilitku. Jo, už přichází. Už přichází. Takže teďka se ji pokusím tady nějak nazbírat, protože super abilitky se většinou snažím si šetřit na velkého šéfa. Super abilitku si samozřejmě nabijete i tím, že střílíte do velkého robota, takže je to docela snadný se vším. Naše Nita teďka odlákala robota, to dělala skvělou práci. Já jsem použil super abilitku úplně perfektně tak, jak jsem chtěl. Naše Pem furt umírá, jako co jsem tak koukal, tak to už asi po třetí pryč, tyjo, jako já vůbec nevím, co ona tam blbne. Každopádně jdu teda k týhlovací turetě a už chodí červení roboti, což jsou sakra velký svině, který už mají jako dost solidní damage a dost solidní hápka. Tyhle ty snipři ubírají hrozně moc, teďka mi sebral 1450 jednou ranou. Ten medvěd od Nity nás tady hrozně zachraňuje, protože tankuje a přibírá všechny hity za nás, což je peckovní. Pem se o to postarala tamhle nahoře, Nita dole. Já tady nějak tak běhám a pomáhám všude. Tahle stav vůbec nevím, jak to pojmenovat, ale je to strašně silný. A je to, to je taková svině to, co tam teďka bylo. Fakt nevím, jak to pojmenovat. Já mám 350 HP, takže já vůbec nevím, co mám dělat. Není tady healovací tureta. Doufám, že si brzo Pem nabije super abilitku a bude nás tady všechny healovat. Protože to je jako docela, yes, tady je, perfektní. Protože jako bez ní je to docela náročný. A už jsme tady 4 minuty a už to začíná být fakt jako těžký. No a jako jak vidíte, tak všichni od nás už jsou mrtví. Použiju super abilitku a vydrželi jsme 4 minuty a 13 vteřin, což je v pohodě výsledek. V moment, kdy se váš výsledek s časem zobrazí v bílé barvě, tak jste dopadli dobře. Kdyby to bylo červený, tak jste tam vydrželi moc málo a jste plebové, ok? Jenom 230. Token Doublera mi vyšlo na 460. To je hrozně málo. Ne, vlastně ne. Já jsem úplně zapomněl. Je to v pohodě. Já jsem zapomněl, že jsem tady šel do téhle hry jenom s 10 event ticketama, což v minulý hře před videem ještě jsem šel s 20 a tam to bylo samozřejmě dvojnásobný. Proto se mi to zdalo tak hrozně málo. Jdu teda do shopu, opravdu. Jdu ty gemy teda utratit. 30 gemů za 20 event ticketů, ať taky můžu dát jednu hru s 20 event ticketama, protože ty odměny jsou fakt úplně o ničem jiným. Tohle se mi třeba ještě nestalo. Restartoval jsem Brawl Stars a absolutně nevím, co se teďka stalo s mýma 20 event ticketama, který jsem vložil do tohohle Roboramblu. Jestli mě to hodí do hry a budu mít 90% trezor v... Naštěstí to zvládali beze mě. To fakt nebylo hezký, jo. Máme tady teda Pem, přišel velký robot, ještě že jsem přišel já, teďka to tady samozřejmě jdu všechno zachránit, protože bez Colta, bez Ogiho, byl tady ten tým úplně zbytečný. Poradili si, měli 100% na trezoru, takže mě vlastně vůbec nepotřebovali, ale teďka už jsem důležitou součástí tohoto týmu. Použiju super abilitu, která robota úplně plně trefila, takže to vyšlo úplně suprově a zabralo to jenom chvilku a robot je mrtvej. Paráda. Tady ty dva už jsou docela jako v pohodě, jestliže to tady zvládali tak dobře beze mě. Super abilitku na tyhle ty dvě potvory. Trezor má stále 100%, jsme ve V9 a už přežíváme minutu 50, i přesto, že já jsem do hry přišel před 30 vteřinem. Wave 10? Nic se neděje, nic zajímavého, jdem to omrknout trošku dál, no už jsou tady frajeři, už jsou tady, tak pojď na mě třeba. Já si tady takhle odtáhnu. 170 HP zbejt nemuselo. Byla rychlovka. Možná, že je Daryl dobrý brawler do tohohle módu, ale jako jinak Daryla teďka fakt nikdo nehraje. Nikdo tohohle brawlera rád nemá, co tak jako vy. Nebo jako nechci mluvit za všechny, jo, ale já třeba Daryla úplně nenávidím v posledních pár týdnech. Tohle se taky povedlo ubránit. Už Wave 13, což znamená, že v příští Wave už přichází nech mě, velký robot. Já si dám za chvilku tě připojím do nabíječky, neboj se. Použiju super abilitku. Zachráněno, náš trezor stále se 100%, je to parádní. A robot teda zprava, tak už utíkáme za ním. Ať jsme ještě daleko od trezoru, dokud jenom můžeme. Pem se toho nebojí, ta nás kryje, Daryl taky. Robot už je z půlky mrtvej, tyjo, zatím jako fakt dobrá hra, teď to docela jako cítím na dobrý výsledek, musím říct. Když to nechci zakřiknout. Robot je dole, kolo 15. a 3 minuty a 15 vteřin ve hře. Parádní výsledek. Aha, už chodí červený. Ty už jsou hodně silný, ty už jsou hodně nepříjemný. Po červených, jestli nevíte, chodí zlatý a to je fakt extrém. Jakože zlatý, to už pak jenom odpočítáte vteřiny, kdy ta hra skončí. Ale jako zatím dobrý, 3 minuty 40 vteřin ve hře a zatím úplně bez problému. Hele, ty už mě ale štveš, na tebe použiju super. No, teď jsem jenom chtěl říct, ten už by mě dal na ten hit, ale on to stihnul, frajer. Teď bych tam docela rád byl. A už jsme dostali první procenta, no. Potřebujou mě v tomhle týmu. Já si použiju super abilitku. Ty brďo. 4 minuty 10 vteřin ve hře, použiju super abilitku. Jo, použiju určitě. Protože teď už tady bylo docela jako v hubu. Healovací tureta je tady. 4 minuty 16 vteřin, halo. Já jsem tady zase sám. Proč jsem tady sám? 4 minuty 20 vteřin, dáme aspoň 4 minuty 30, prosím. Prosím, 4 minuty 30, trezor ještě musí vydržet 3 vteřiny, 2 vteřiny, aspoň doufám, že ta odměna bude nějakým způsobem vyšší. Já jsem zpátky, ne, zastavte,
nepodařilo se zastavit tam toho robota. Já prostě říkám tam ten robot, já to nemůžu ani ničím nahradit, já prostě nevím, co to je. Nějaká myš, nebo jako jedinou věc, kterou mi to asi připomíná, je taková ta natahovací myš, jo, co vám běhá po pokoji, ale cože? 3,5 minuty je v pohodě. Myslím si, že je to hodně dobrý výsledek, protože jsem dostal 500 tokenů a už jsem vyplácal všechny své token doublery, jo. Já bych z tohohle z toho, kdyby mi ještě zbyly token doublery, tak dostanu 1000 tokenů. Tolik už jsem jich neměl, takže jsem jich dostal jenom 712, tak jako tak mi to hned přidá 7 čestek do mojí sbírky, což už je jako docela v pohodě výsledek. A mně se to zase nechce načíst. Proč? Halo? No tak. Ty se dneska nechceš kámošit. Oh. Máme 120 čestek. V minulém openingu, který jsem prohlásil za největší, jsem jich otevřel něco přes 110. Tentokrát bych to mohl dotáhnout na těch 130, 140, nevím. Už to otevřu co nejdřív, příští video už určitě bude ten opening. Takže máte se na co těšit. A jak se tak koukám, máme ještě pár minut, tak si dáme ještě jednu dvě hry s Coltem Showdownu. Já jsem udělal největší chybu, já jsem právě řekl, kolik her si zahraju. Stejně to nikdy nedodržím. Hej, ale ta hra mě fakt nemá ráda. Jako to načítání deska, co s tím je? Já se spomnul, budu mrtvej, ne. Spomnul jsem se živej, ale ostatní hráči už tady měli sebraný čestky, no. Kolta mám na sedmičce, proto jsem si úplně v pohodě troufl ho vzít sem do showdownu. Jsem sám zvědavý, jako vím, že tady byl nějaký brawler. A nevím kde, byla to Tara, jo. Tady těch říkách jsem se jí snažil najít, ale ona utekla úplně někam dopryč. Tady, co? Taky jste viděli, jako kdyby tam byl někdo schovaný? Ono to tak fakt vypadalo na chvíli. Ty, Karle! Já ti neřeknu Kájo, ty jsi prostě Karel Nechutnej, ty se mi tady takhle schováváš, jo. OK, nabíhá tady Tara, která je teďka docela jako šikanovaná s obou stran Coltama. Uvidíme, kterou stranu si nakonec vybere, kterýho Colta si vybere. Myslím si, že si vybere toho levýho, protože už má méně HP. Tak já si tady teda otevřu cestu, super abilitkou, a zabiju jí. Pak tady máme ještě tohohle Colta, který se bojím, že si taky za chvíli otevře cestu tady ke mně. Shelly to tady kempí, to je vodní jako docela hnusný. Víme samozřejmě, že na dálku nemá šanci. Colt, další kempící svině, se postaral o Shelly, která mě tady trošinku ohrožovala. Sakra, tohle je showdown s robotem. Za pár vteřin se tady spomne robota, já se bojím, že se targetne na mě, protože jsem hodně blízko od něj. No, tak ale teď jsem to tak podělal. No, to je konec. Já jsem prostě utíkal od robota. Tak to exit... Vidíte, jak... Exit tlačítko hejbe? Slyšíte ten zvuk? Já chci odejít z tohohle meče. Já už to nezvládám. To je tak špatný. A dneska to nebude, že to vypnu, až budu spokojený se svým výsledkem. Prostě to vypnu po téhle hře, ať to skončí, jak to skončí. Pokud dnešní video budu jenom prohrávat, tak budu prostě jenom prohrávat. Budeme se s tím muset všichni smířit. Úžasná věc je, že Colt nepotřebuje powercuby a i jedničkovej, nebo prostě bez powercubovej Colt dokáže na 3 výstřely sundat čestku, což se do začátku velice hodí. Minimálně teda Colt na sedmičce, jo, ty nižší, ty s tím mají docela pak jako problémy. Jessie tady utíká před robotem, tak jako osvobodíme ji? Jo. Tak takhle jsem to úplně nechtěl, jo, ale máme teda robota na krku. Robot má 30 000 HP a já tady teďka s ním budu nějak tak, tyjo, dneska nějaký úplně robotový díl, já tady s ním teda budu takhle obíhat, jelikož nechci chodit úplně na střed, tak udělám takovýhle riskantní krůček. Teď bych se mohl vyhýlovat trošku, hej, nevšimej si mě, dobrý, ne Mortis, prosím, Mortisy, nech si toho, zabij si robota, ty mě taky nech, Piper, ne, Jessie, běž do háje. Vem si ty parokuby, vemte si to, poprte se tam, já tam za chvilku přijdu. Holky moje, já si jenom vyhýluju na vás. No ale tak, teď jsem tady upro... Halo, jako proč mám kolem sebe 6 brawlerů? Pomoc. Zabij se. Ty se taky zabij. Všichni se běžte zabít. Přiznám se vám, dneska opravdu nemám náladu na to, abych tady hodinu hrál Brawl Stars a snažil se s Coltem vyhrát. Chtěl jsem se s ním jenom dát pár her a zkusit si ho v showdownu, protože jsem to opravdu hodně dlouho neudělal a ověřil jsem si, že to ještě nějakou dobu neudělám. Momentálně se mi totiž hraje dobře s Bowem. Pokud jste neviděli minulý video, máte ho tady na kartě. To je ode mě z dnešního videa teda všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte, můžete se kouknout, nejlíp zakoupit merch, který najdete tady nahoře na kartě a nebo dole. Popisku. Ještě mi můžeš dát follow na Instagram, který máš tady dole. A to je ode mě skutečně dneska všechno. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Mějte se krásně, těším se na vás zase v dalšího videa. Ahoj.